už se asi vždycky nesejde ve štěstí. To jsme nesejde. Vážený pane prezidente, vážení občané, jsem rád, že jsme se dnes v září roku 1931 tady mohli sejít při otevření naší krásné nové školy. O výstavbě nové školy jsme uvažovali hned po válce v roce 1919, ale trvalo dlouho, než se radní na té naší radnici dohodli a výstavbu schválili. Nepomohli nám ani moc starostové okolních obcí, kteří do toho s námi nechtěli jít, protože měli strach ze zadlužení. Přesto jsme v květnu 1930 začali stavět a po roce a 4 měsících otevíráme tuto novou krásnou školu. A při příležitosti tak vzácné návštěvy, jako je pan prezident Masaryk, si dovolím navrhnout, aby tato škola se ode dneška nazývala Masarykovou. Říká se, že dobrá škola ušetří peníze za kriminál, za špitál i za chudobinec. Tož vám přeju, aby taková byla i vaše škola. Prosím vás, podívat se na nás, hezký úsměv. Pozor, je ptáček, fotografuje. Ano. Děkuji. Ještě moment. Děkuji. Ještě jedno možná, ono to nevyšlo. Tak, pozor, jdeme na to. Výborně. A podívat se na tu školu, takže neváhejte a pojďte dovnitř. A ještě vám chci říct jedno, když to řeknu, jednu nabídku přímo od pana prezidenta. Celou jednu hodinu bude k dispozici jeho kočár pro děti na projížďku po nezamyslících, ale vždy u toho musí být jeden dospělý. Nástup a výstup bude zde na parkovišti mezi školkou a školou. Takže děti se mohou povozit přímo v prezidentském kočáře s rodiči po nezamyslících celou jednu hodinu. Já si myslím, že to stihnete i po prohlídce možná po škole. Takže děkuji a pojďte dále. Oh, no.
za panem Masarykem. Máte před sebou dvě hlavy, tak to dvě hlavy. Hlavu do mezery. Vás konkrétně vás není moc vidět. A můžete jít blíž. Já jsem vás nevyháněl stále. Jsme tranci v druhé škole. Už jdem, Musíme prosadit, hele. Ahoj.